Nazdar rybáři a rybářky, zdravíme vás z nové výpravy do Itálie v roce 2024, je jaro, duben. Jsme na nové řece, kde jsme ještě nebyli, a abychom si zkrátili čas, tak chceme udělat test suncových šňůr. Máme tady celkem 7 vzorků. Jedná se o šňůry v rozmezí od 50 do 60 mm nebo 0,60 mm. Nosnost je přibližně u všech šňůr stejná. A vzhledem k tomu, že na různých fórech na internetu se množí dohady, která šňůra je lepší, která víc vydrží a která praská, tak bychom chtěli teď porovnat nosnost těchto šňůr a zkusit, která dřív praskne, která vydrží a která bude celkově lepší. Takže pojďme se na to podívat. Máme tady šňůru od Mivardy, je to konkrétně Mivardy Monster 60. Nosnost jsem na internetu teda nevyčet, ale to asi nevadí. Máme tady šňůru od Uniketu Superior Line, je to 50 šňůra v nosnosti 51 kg. Jediná z nich má teda 12 vláken, tak uvidíme, jestli to bude znát. Pak tady máme šňůru od Medketu, je to letošní novinka, šňůra Medket Backbone. Je to 55 s nosností 72,7 kg, což z těchto šňůr, co tady máme na výběr, je asi největší udávaná nosnost. Tak jsem taky zvědavý na tuto šňůru. Máme tady šňůru od Wagnera, to je 60, nosnost 63 kg. A pak tady máme VFT, to je 39 s nosností 67 kg. A to jsem konkrétně zvědavý. A Black Cat S-Line 55, nosnost 70 kg. Jen tak pro srandu jsme vzali i šňůru z AliExpressu, která by měla být 50. Nosnost nevím, ale už z jejího průměru bych předpokládal, že ta nosnost nebude nic moc, protože průměr mi přijde spíše na 35. Začneme šňůru od Mivardy Monster 60 průměr. Tak, princip je ten, že máme nějakou stabilní hmotnost a budeme dávat vodu. Kolika to praskne. 26 kg, 28 kg, 29, 30 kg. Další vzorek je novinka od Medketu, šňůra Medket Backbone na 72 kg, 55. Poměr. Třetí vzorek bude šňůra od Jakuba Wagnera 60, nosnost nějakých 63 kg. Tak pojďme se na to podívat. Ještě já ti řeknu. Pomalu lejeme, pomalu. Tak, čtvrtý vzorek je šňůra od Uniketu Superior Line 12 vláknová šňůra na 51 kg, to 50 teda. Nejmenší průměr ze všech, teda krom té VFT, co tady máme. Jsem na to zvědavý, to ještě ne. Tak, můžeme. Pomalej. Tak, máme tady další 55 od Black Catu S-Line, 8 vlákninná šňůra a 70 kg.
Tak, další vzorek je tady od BFT šňůra, která je zapsaná v Guinnessově knize rekordů. Má mít nosnost 67 kg. Ale tím, že to je jenom 39, tak jsem na to upřímně velice zvědavý, co to unese, protože už i ten průměr je pocitově dost slabý. Poslední šňůra v této kategorii je šňůra z AliExpressu. To je spíš jen tak pro zajímavost. Měla by to být nějaká 45, 50. Uvidíme, co to unese. Ubrali jsme radši kamen, protože tomu moc nevěříme. Pro zajímavost máme tady dvě bonusové šňůry. To jsou šňůry v průměru 0,70 mm. Jedna šňůra, konkrétně tato červená, je od Hellcatu. Mělo by to unést 85 kg. Takže přidali jsme radši jeden kamen navíc a uvidíme, kolik to unese. Tak na váze máme 33,8 kg, necelých 34 kg a pořád to drží, takže zkusíme přidat kámen. Uvidíme, jestli to praskne. Tak kolik? 36,5 kg a furt to drží. Tak poslední šňůra je od Unicatu, je to Superior Brain 70 na 70 kg. Tak uvidíme, jestli to unese to samý co Hellcat. Přátelé, máme tady výsledky testů šňůr. Ještě než přečtu, kdo vyhrál, kdo byl na posledním místě, tak bych chtěl poděkovat stánku Wagner, stánku Medcat, stánku Sanger, Unicat, který nám na Forfishingu letošním poskytli vzorky jejich šňůr, aby jsme je mohli odzkoušet, takže tímto vám chlapi děkuju. A pojďme se pustit do výsledků dnešního testu. Takže na prvním místě vyhrála nebo byla šňůra od Mivardy Monster Cat. Je to šňůra 60 a unesla 30,62 kg. Musím teda říct, že pocitově mi přijde, že ta šňůra je silnější než 60. Nicméně výsledky jsou takový. Na druhém místě se umístila šňůra od Medcatu. Medcat Backbone, to 55 a unesla 28,56 kg. Je ještě nutné říci, že u spousta šňůr jsme dělali více pokusů, protože někdy nám to prasklo i v mnohem menší zátěži. Takže prostě největší nosnost vlastně těchto šňůr je to, co vlastně říká ve výsledku, znamená Medcat 28,56. Na třetím místě se umístila šňůra od Jakuba Wagnera, Wagner Braided Line 60, která unesla 27,52 kg. Čtvrtý místo obsadila šňůra od Black Catu S-Line 55, která unesla 25,48 kg. Páté místo obsadila šňůra Unicat Superior Line, to je 50, a ta unesla 24,45 kg. Šesté místo, pro mě docela překvapení, je šňůra VFT KG Line, která je ale v průměru 0,39 mm a unesla 23,39 kg. Což je skoro o kilo míň než šňůra od Unicatu, a to je 50. Je pravdou, že tato VFT šňůra je asi nejdražší ze všech šňůr, ale v
tom průměru má docela slušnou nosnost. No a poslední samozřejmě, jak jsme předpokládali, je šňůra z AliExpressu. Myslím si, že to byla 50 a ta unesla necelých 11 kg, takže žádná sláva. Asi bych ji na sluncařinu moc nepoužíval, každýho věc. A jako bonus jsme tady měli 2 šňůry v průměru 0,70 mm. Když šňůra od Hellcatu 70 unesla víc jak 36,5 kg. Bohužel jsme do toho kýble nic víc nedostali, ale šňůra furt držela. A Unicat Superior Line 70 unesla teda pouze 30,83 kg. Což není špatný, ale na to, že to je 70, těžko říct. Takže to jsou výsledky dnešního testu. My vám do videa sestříháme vzorky. Samozřejmě udávaná nosnost na všech šňůrách je mnohem vyšší, ale asi počítej s tím, že pracuje naviják, pracuje prut. Tak to určitě unese mnohem víc. Vytáhli jsme na to rybu 240. Šňůra držela naprosto v pohodě a nemůžeme říct, že jsme jí moc povolovali, takže přátelé, mějte se rádi, mějte rádi rybařinu, mějte rádi tady našeho kamaráda Nutry a zdravíme vás tady z Itálie od vody. Čau čau.